Rádi byste vybavili svůj domov vhodným designovým doplňkem? Potřebujete relaxovat nebo meditovat? Chcete provonět celý byt? Cítíte tu vůni? Ahoj, já jsem Honza z IGM, dnes s netradičním videem. V tomto videu se podíváme, jak vyrobit designový stojánek ve tvaru vlny na voné tyčinky. Celé video je k mání na našem YouTube kanále. Odkaz najdete jako vždy v profilu. Uvidíme se na YouTube. Ahoj!